Vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Ark Survival Evolve. A jak můžete vidět, tak jsme tady v zimním biomu. Jsme tady s klukama, s Josefem, ahoj. Ahoj. Je tady s náma i Dendy, já tě zdravím, ahoj. Čau. A je tady s náma ještě Etik, takže já zdravím Etika, čus. Ahoj. Tak, a my jsme tady proto, jak jsme se domlouvali, že prostě půjdeme zrušit tu bejsku kluků. A rovnou z toho budeme kraftit matroš na jakoby bejsku, co máme v plánu stavět potom. Takže máte se na co těšit, dneska toho bude všeho mucho grande, hlavně toho bourání. Většinou, když jsme spolu na, nebo když se díváte na moje videa, tak vidíte stavění, teďka budete vidět kraftění. Tak pojď. Co je? Joši, joši. To bude muset dělat jinak. Já jsem tady s kvecelem a úplně to... Šup. Nechci přicházet zbytečně o ten matroš. No, řekli jsme si s klukama, že když už teda jakoby se takhle to musí jakoby řešit tady, tak samozřejmě nebudeme dělat problémy a dělat na schvály, ale prostě postavíme se k tomu tak, jak to je. A prostě opevníme to naše, opevníme tu naši baseku, co máme, a uděláme tam pořádný prostě opevnění na vrchu, nahážou se tam turety a celý se to zastaví vlastně, takže potom Dina budeme používat, že Dina budeme potom používat z, nebo takhle, jako výběh nebo jako bejsku budeme používat celý ten, celý to naše údolíčko. Jinak, borci, kolik tady těch zdí tak může být? Máte přehled? Strašně velo. Když jste to stavili. Tak. Ne, to, že tak, jako to bylo to. No tak, když to, čím víc toho bude. Člověk to nedá, to. No, za to stávalo všechno tak časem. Jasně, jasně, to jsem viděl, když jsem to giveoval. Protože, dámy a pánové, můžu vám říct, že jako admin jsem samozřejmě, když jsem kluky přibíral k nám do tribu, tak jsem jim řekl, že... Počkej, metal celý, co tady dělá metal celý? Johoho. Tak teď jsem právě málem zlikvidoval plošinu na kvecelovi, si myslím. To by mě asi kluci nepochválili. A hele, já ještě odejdu trošku s tím bronťákem do prostoru, můžu? Protože jeden díl, hoši, bude o tom, že já tady toho bronťáka potáhnu dom. A to si předpokládám, že užiju, když vidím ten jeho speed. A hlavně přes něho není vidět. Přes tu věc, co to má to. Postavenou na těch zádech. To má anonym tu místnost na trucování. Já rozumím, takže... Takže když zlobí, tak se tam to, jo? Ano, tak se tam zavřeme a nepustíme. Jo, já jsem nic trošku mazač. Tak. Hop. Posuneme se trošku blíž a zbytek už bychom pak měli zvládnout ze země. Já, jinak tady tohleto rozhodnutí, co tady bylo, tak moc se nám nelíbí, řekneme to na rovinu, nebo já to řeknu na rovinu, prostě moc se mi to nelíbí, ale jak říkám, akceptujeme to, nebudeme dělat problémy. Je nás fakt hodně, akorát by si měli lidi uvědomit, že v momentě, kdy vás je v jednom tribu 12, tak to úplně prostě nejde tak, jak si, bo. Není to tak jednoduchý, jak si někteří jedinci myslí. Ale my se s tím popereme a aspoň budeme mít náplň do dalších dílů, protože, řekněme si pravdu, ta náplň jakoby teďka trošičku pokulhávala, navíc i s klukama jsme se shodli, že poslední dobou, sakryš, že poslední dobou je ten ark takovej jakoby hodně nedodělaný, je tady hodně prostě věcí, které nás štvou, které nás mrzí. A jsou tady věci prostě, se kterými se dlouhodobě nic nedělá. Hlavně, že se přidala prostě srst na zvířata, protože to jako, nevím, jestli se to někomu líbí, tak mě teda ne. A kluci vám můžou potvrdit, že jsem vysoký odpůrce tohodle updateu. A fakt jako nechápu, myslím si, že těch bugů, které tady jsou v této hře, tak je hodně. Ale... Přidat chlupy na zvířata, to úplně to nevyřešilo to, co jsem si myslel, že se tady řešit bude.
Navíc jakoby dobře, beru to ještě na ty mamuty, beru to prostě na kočky třeba, že mají jako hřívu nebo něco prostě, ale podívejte se na toho kvecala, jaký má chlupatou palicu a viděli jste mýho orla, že jo, v minulým díle, takže v životě jsem neviděl chlupatýho orla, takže... To jsou kurětka teda. Jo, to má nějaký míří, rozumím. Tak, pojď. No, čekaj, campfire to nechcem. Ještě, ale já tady budu muset si asi zapálit ohýnek. Protože mě tady v tom vašem biomu jako není úplně teplo v těch metalových věcech. Šup. Tak, pojď. Počkej, je to tam na vrchu? Je to tam na vrchu. Jo, to máš nějaké jídlo. Mám u sebe něče, ty hodin. Tak. Já budu za chvilku plnej, takže z toho pak vycraftíme ty zdi. Jinak bude se bourat i etiková základna, která je vlastně tam u pobřeží naproti toho Dead Islandu. Ale zase, jak říkám, bude v pohodě, že s klukama budeme všichni pospolu. Trošku tam přeformujeme to, co už máme. Na vrchu se to pořádně opevní, už máme nějaký nástřel, takže v dalších dílech se určitě můžete těšit na to, že vlastně budeme tam dělat to opevnění na vrchu. Myslím si, že na tom se kluci, co rádi staví, se na tom hodně vyřádějí. Tak, já už jsem těžký jako prase. Takže něco z toho vycraftíme. 3/4 života mám, to není moc. Já i to jsou lagy. Tak hoši, já budu dělat ty window frameový. Děláte... My robíme stěny, ne? Obyčejný. Hey. Jo, super. Tak já udělám ty window frameový. A odneseme to na kveceláčích pryč odsaď. Ale tady bude rozhodně spousta materiálu. Ono totiž jako by se to nezdálo, ono to bourání je daleko obtížnější než to stavění. Protože spoustu věcí člověk postaví tak nebo v domění, že už to nikdy bourat nebude. Takže to postaví prostě v určitém stylu a s určitou představou. Ale nic se neděje, jak říkám, prostě kluci jsou úplně v pohodě, prostě všichni jsme se nějak s tím rozhodnutím tak nějak zžili. Ale jak říkám, je to prostě špatný v tom, že je nás hodně, zase na druhou stranu uvidíte, co tam vytvoříme, jo? Uděláme z toho úplně epický místo, takže na to se můžete těšit. Co, borci, už se taky těšíte, ne? No, tak bylo by fajn, kdyby se to bourat nemuselo, ale... Teď to spravíme. Teďka už jenom... Vemte si, že už tady toho zbývá pár, jenom. Musíme to brát pozitivně. Tak, hele, může tady ten malý baráček začít taky likvidovat? Hej, bude všechno. No, dobré. Tak já to dělám tak, aby to mělo nějaký ty. Hele, ten electric... junking box, nebo co to je, to taky můžu? Hej. Dobře. Tak. Zde malovat. A co to je vůbec, tady tenhle záležitost? Která? No, ten junking box. To je... To máš připojené místo na... Jo, vlastně vidíš. No, tak v pohodě. Ani jsem mě skočil dole. Tak, začíná být noc, takže já tady ještě oddrbu jeden ten celink a zase se k vám přihlásím, jakmile bude den a uvidíme, jak jsme s tím hnuli. Takže mějte se zatím, čus. Dámy a pánové, my jsme zpět a jak můžete vidět, už tady toho notná část zmizela. Já půjdu zbořit ještě tady ten stožárek, tady je problém s texturou. Jinak přidal se k nám Arakus do našeho likvidačního komanda, tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak. No. A už to začíná být tady napováženou. Sice kvecela už máme úplně plnýho, takže nevím, jak to odnesem, ale nějak si s tím budeme muset poradit. Hop. Tak. Tohle to tady nemůžeme nechat, železný pilíře. Už je taková škoda materiálu. Proč vy jste to stavili celý ze železa? Tak to ještě bylo na turecí. A jo.
Rozumím. Že jste měli jenom jednu, víš? Tak, to bychom měli. Akorát pak ještě jako... Teďka pozor, teď se trošku podsamrám. Teďka jako admin. Admin kopánko. Budu muset ještě jít změnit, nebo tady nějak vymazat ty trubky. Takže... to nás čeká asi v příštím díle, ukážu vám to. Ukážu vám heslo a můžete si tady pak měnit, co chcete. Ne, samozřejmě si dělám srandu, ale čeká nás to asi jakoby po tomhle tom, co tohle dotočíme. Tak, šup. A mě tady z téhle ty bejsky, co tady byla, tak už je všecko pryč. A teď ještě pooběháme ten venek. A jinak říkal jsem teda, že se vrátím, až budeme to. No, hoši, tak mě se do kvecela vůbec nic nevleze. Už je tak plný, že ani nebere To to. bední dávaj. Jo, Je to vidíš, bední. tady je to bedné, že? Protože už se nám tady fakt nevleze. Nebo co to melu za nesmysly, ještě jednou. Z této ty bejsky už tady fakt nic nezbývá, takže rozhážeme to. A pak si uděláme takový pěkný rozloučení, už to máme tady vymýšlený. Každopádně věřím tomu, že tenhle ten jakoby počin náš pomůže k tomu, aby se server trošičku odlagoval. Nicméně můžu vás ujistit v tom, že samozřejmě budu bojovat za to, aby i ostatní tady by se takhle jako scvrkli, nehledě na počet členů, takže můžete si být jistí, že toho bourání uvidíme víc. Takže určitě bude zábavná část taky pro nás. Protože že jo, teďka ničíme svoje, až budeme ničit cizí, bude to větší zábava. Takže na to se taky určitě můžete těšit. Tak, s tím, že vlastně v tomto díle budeme ničit tady bejsku jakoby bývalýho tribu od Josefa a od Dandyho. A v dalším díle budeme v té destrakci naší pokračovat a to půjdeme k Etikovi likvidovat, takže tam taky spravíme prostě, nebo spravíme, už mluvím slovensky z vás. V dalším díle taky uděláme to, jakoby demoliční díl, a v díle, co bude následujícím, tak budeme dělat to, že budeme stavět, budeme vlastně na vrchu dělat tu hradbu, takže na to se taky můžete těšit. Takže zábavy bude dost a dost. Jinak úplně nevím, co bych tady řekl, padá na mě, sice jsme tady nikdy nebyli, jako by, že jsme tady s klukama bydleli nebo tak, ale přece jenom teďka, když tady ničíme tu spoustu práce, který tady kluci prostě vybudovali, tak na mě padá takový jako nostalgický pocit, protože přece jenom kluci už jsou naši, ať chceme nebo ne, takže tahle ta práce je prostě samozřejmě jejich a mrzí mě, že jim to takhle musíme zprasit. Ale věřím k tomu, že u nás se budou mít dobře a kurňa, tak jsem udělal kravinu. Ale vzhledem k tomu, kolik už tady z toho je materiálu, tak to, že jsem přišel o tři zdi dřevěnýho šimně, asi prominete, No to nevím, ale že? tak pokusím na to zabudnout. Dobře, dobře, dobře. Tak Nicméně to musíme samozřejmě... odmakat. Zase odmakat to, ne? Jo, paši. Tak to až u nás v tribu chvilku budete, tak zjistíte, jak já jsem těžič. Já vždycky Ale to těžím, jsme já se... vždycky těžím, hoši, já mám kouzelný slovíčko na natěžení věcí. Rakosy. A čeče, všecko Ty se... jsi, že na mě máš. Takže tohle to taky určitě uvidíte v některém z dalších dílů. Ne, teďka zase po dlouhé době musím říct, že po těch změnách, co tady jsou, tak mě ten ark začíná bavit, protože jsem velice zvědavý na to likvidování těch ostatních bejzek a věřím tomu, že prostě zlikvidujeme prostě, co bude možný. Takže určitě nás čeká hromada zábavy, protože zkusili bychom domluvit, nebo zkusíme si domluvit, že bychom třeba mohli jít taky likvidovat nejenom takhle jako demoliční četou, ale vzhledem k tomu, že mám jakoby určitý možnosti tady na serveru, tak třeba přemýšlím, že ty tačový budovy, hoši, bych mohl jakoby vyskočit z tribu, udělat tripe nějaký na sebe a že bychom si třeba zařádit s Rexama nebo s něčím takovým, ne? Co vy na to? No. Budou za to XPčka, že bychom si tak trošku načítovali něco? To vyskočíme. To pochybujeme. Myslíš, že ne? Tak to vyzkoušíme. Tak a vidíte, máme na další díl už máme prostě domluvený program.
nebo na několik dalších dílů, takže se fakt můžete těšit. Bude to prča. Jinak, jak vidíte, vyměnil jsem si tady v oblečení, protože tady fakt jako v tom zimním biomu, jak to teďka trošku přitvrdili ty podmínky tady, tak je to takový jako nechutný. Tak tady můžete vidět epický 16-vteřinový lag. Ne, ještě ne. Tak, teď. Takže uvidíme, co s tím udělá to, když to tady všechno poodstraňujeme. Hoši, ale ty vodní trubky jsou tady všude, jako. No. A to už adminčí to jmenuje Arakus, to ničilo tady špatiny z toho. No a to tady budeš mít ještě hodně práce, kámo. Víš, Arakusy? Už začíná barci, vidíte? Tak, většinou, jak říkám, nebo jak jsme se bavili minule, tak většinou jsem vám ve videích ukazoval. A hoši, a vybrali jste z toho pro tu, jo. Většinou jsem vám ukazoval, jak vypadá stavění. Teďka prostě máme destrakční show tady. A, no. Destruction derby. Ano, destrakční derby. Škoda, že to nejde udělat zábavnějším způsobem. Třeba... Já tady ještě nějaký nedojedí ten. Crop plot, tak ten taky potom budu muset zlikvidovat. Tak. Hop. Ale ani čekujeme zabije raptor. Cože? Když tě zabije raptor, no tak budeš mrtvý, ne? Si myslím, nebo? Já nevěříš. Ale nevěřím, že vyjedejte přes vodu. Na most. Tady někdo, ty jsi tady zhodil tu behemontku, jo? Tak. Hop. Co je tady v tom? Longgrass seed, to tady můžu nechat, že? Je to jinak bolšky, že jsou rovina. Ano, ano, já si taky myslím, no a on je tam totiž toho, víš? Jako ještě jenom seed, že tam nejsou ani ty. Jenom jakože semínka. Já vím. Já tady, a tady jsou ty na mrkve, hoši, to všechno berem. Tak, zase jsem těžký. Jo, jsme jak smrt, berem všechno. Tak. Zase z toho postavíme nějaký ty oknové dveře. Tak, jeden z vás mě psal, že tady když si napíšu, by mě to měl... Aha, takže ještě jednou, kamaráde, děkuji ti do videa za to vyhledávání, to jsem fakt nevěděl, že to takhle jde pěkně udělat a je to super, takže ještě fakt jednou díky. Takže totiž si napíšu do vyhledávače vždycky to stone a ono mě to pustí nebo vyhledá jenom ty stoneové věci. No, to jsem nevěděl totiž, borci, víte, protože to vy mi neřeknete, vy jste takový kámoši, že tohle to si necháváte pro sebe. To ani nevím. No, když do toho vyhledávače napíšeš prostě stoneové věci, jenom jako stone, tak ti to vyskočí všechno, co můžeš craftit ze stoneu. Tam na vrchu, jak máš show all, tak nad to do toho to napíšeš a normálně ti to... A však tam máš filter. No, já vím, ale to jsem taky nevěděl. Teď už to vím, teď už dělám frajera. Tak. Rozlikvidujeme to tady, jo, vlastně tohle to nemůžeme. Čověče, tak tohle to mě asi nebude bavit úplně to, ty trubky na tu vodu. No a to čeká bůh vody. Jo, je tady toho fakt přehršle. Ale jak můžete vidět, prostě fakt jsme s tím hejbli a... Prostě už vám teďka můžu dopředu říct, že to, co plánujeme teďka z toho materiálu, co budeme mít z těch bejzek, udělaný, jakoby co plánujeme udělat jakoby v naší bejzce, tak takovou stavbu, nebo takovej, jakoby prostě takovou zástavbu, to jste ještě v Arku si troufám říct, že u nikoho neviděli, minimálně u českých a nebo slovenských letsplayerů, protože, dámy a pánové, tam byl jste taková obrněná základna, že ten, co lítal pro ty dinosaury, tam prostě už nám nikdy nic neukradne, protože při přeletu bude mít jedno FPSko, protože to budou takový dropy, že to se nebudete stačit divit. To je takový randa. Přesně tak, ani turety nebudou potřeba, protože tam bude takový humus, že to se fakt nebudete stačit divit. Tak, já udělám tady
Jako chceš udělat? Tady tu červenou ti mám nechat potom na to zdemolování. To je jedno. Tak tady tu toho východu hlavně ti nechám. Ať to máš to. Tak to máš ze vším všady. Tak tady už teda přestaneme šetřit trošku. A začneme to na rychlačku. Ale mě je toho líto, toho materiálu. Co to je tady? Ty mě nechaj. Cože? Ty behmoutky poničí mě. Nech to tomu. Nech to... Josefovi, že jo? Ale já myslím ty ostatní. Jo. Dobře, dobře, dobře. Jak ti to, když ti to nebude Josefe vadit? Není pohoda. Tak. Tak, zase za chvilku budeme těžcí, takže vycraftíme celingy. Protože na vrchu, ještě se k tomu vrátím, protože na vrchu chceme vlastně fakt vytvořit prostě komplexní ochranný modul. Takže kluci tady měli nějaký turety, kluci tady měli tyhle ty věci všechny, takže to všechno my si teďka přetáhneme do toho údolí. A ti, co nebudou s náma v tribu prostě, tak nech nepřelítávají, protože to bude rychlá smrt. Samozřejmě máme všechno označený, ale průhled není možný. Tak, hop. Takže bacha na to. Pozorňuji dopředu všechny případné návštěvníky. Pokud budete i chtít jakoby na kamarádskou návštěvu, tak samozřejmě jsme proti. Ne, samozřejmě nám to nevadí, samozřejmě vás tam rádi uvidíme. Ale připravte si takových 45 minut volného času, než přistanete. Protože, nebo takhle, věřím tomu, že díky tady tomu odbejskování se prostě ten server přestane trošku jakoby sekat. Takže v ten moment si myslím, že ten chod by mohl být hladší. Takže uvidíme, co to udělá, nebo taková teda byla idea. No a když to nepomůže, tak bude wipe, no. Což Arakus slyší strašně rád. Ne, dělám si srandu, žádný vibe nebude, nebo doufám teda, že nebude, zatím jsem o ničem takovým neslyšel, ale tady se to mění jak počasí v zimním biomu, takže těžko. Stále zima. Stále zima? Je pravda, že ta atmosféra je tady taková vychladnutá po určitých událostech. Tak. Ale tím vás jako naše diváky nebudeme zatěžovat samozřejmě, protože Arakus má teďka takový, to na něho prásknu, Arakus má teďka takový brečící období. On by prostě pořád jenom jako si stěžoval a já ho v tom nechci podporovat, takže všecko je dobrý, všecko je fajn. Že Arakusy? Ne? Nic mi k tomu neřekneš? To máš za toho skoro youtubera z minulého videa. A jestli jste neviděli, tak se podívejte, protože tam mě to jako napálilo celkem zpříma, musím říct. Tam jako popravdě musím říct, že tam mě docela... No dívejte, on mě bude střílet, ale je to v pohodě, protože víte co? Já jsem totiž... Nech toho, vy jste mě zničil věci. To nedělej. Víte, já si to teďka nemůžu opravit, ty Jarine. To je kamarád, vidíte ho? On do mě střelil šíp. Dívejte, já mám v sobě šípy. A střelil mě do King Konga, do popičky. Nebo do King Konga, to není King Kong. King Kong je něčí, to je koho? Miriho? To je tvoje. To je takže oni střílí tady do popičky. Jožo? Ano? Ten mě zmapil jeli do vody. Ty jsi si pochopil, tak si jde pod ruky. Ale ty jsi stavil tu blízku nebo já. Však já už tam nic nic tohle, ty můžeš to vodit. Dobre, tak dík. Jsem zarád kupit, nie? No je. Tak je hladové vodě, kde bych se... Tak, já už mám hlad, je nějaký v tom broňťákovi nějaký ten? Nějaký bobule ještě? Asi nie, jsem poriadoval. Doprosto. Ukaž. Jo, prosím tě, ale nechoď těžit. Máte někdo maso, kluci, nebo něco? U sebe? Já musím banič. A v tom kvecelovi něco bude? Nějaký maso? Nevím, pozri se. Takže už asi je pojď, jaký je už možný. Hop. Tak podíváme se, jestli tam něco je. Není.
Arakusy? Už se začíná, dějte. Myslíš, že bys prosil... 8 kusků mesa. No, to já vím, ale jestli bys mohl to vyletět na Ptorovi něco na lovit, víš? Arakus je kámo, že on půjde, uvidíte. Že jo, Arakusy, že ne? Najdlhšie nohy na servery, tak si s nich odbereš. Ale prosím tě, já nemůžu, já jsem plný těch tačových věcí, prosím tě, když si sednu na tvou pipinu, tak jsem podlomil nožky a má dolítaný. Ale prosím tě, rychle, jo, začíná mi hlát. Musíte, oši, to vám poradím, pokud někdy budete mít tribe, tak musíte prostě hnát, oni jinak nedělají, oni jsou líní, to je hrozný. No počkej, to taky ještě zrát a není o kameru. Počkej, co to je? Co to je? To. Nějaký drobek. Co je drobek? Jožo. Brento. A on zabil nějakýho Lukyho a tady tyhle ty věci. Viděl jsi to? Už zabiju? Teda jsi spravil kochotinu, Jožo. Jožo. No, ty... Tam hore jsem ještě nemal zrušené věci, to všechno to popadalo dole. Teď nevadí. No tam byly nějaký jména u těch věcí. Nebo že tam se něco zabilo a psalo tam nějaký jméno, nějaký Yuki a tady tyhle ty, takovýhle věci. Já len mě u nás tribe. No já vím. Teď tu ležel na haty. No protože jsme mu, jak to říct, trošku jako jsme ho okradli. Vzali jsme mu fírový věci, nebo ty z toho, ty kožený věci. Tak. Já se to tady nenatočil. Co? Ale se na mě nepozorej. Proč, co děláš? Prvý tvůj bedníček tam je. Počkej, nemůžu ještě nahle. Jo, jsem to. Nebo ještě jsem těžký, přijdu tam. A ty jsi mu ukradl nějaký jídlo, ne? Ne, to za mnou. Tak, jdu se tam za tebou podívat? Jestli tam dojdu? Tak, za chvíličku se tam. Už tam budu. Pachy smůla. Vaši, tohle to je nejlepší ten. Nejlepší pachy na serveru. No pozeraj na mě. Počkej, nemůžu, tak se musím vyložit. Tady pozeraj na mě, pozeraj na mě. Tak, ukaž. Co děláš? Jo, vyrábíš maso, jo. Kde jsou naši hráči okradat? A jak to se nejde rozebrat? Nevím. Je to rozbitý. Tak. No dobré, to prvé vyšlo na tom. Co? Nech ti chutí. Jo, to je lidský maso, jo. Já ho nemůžu zvyšovat, ale syrový hoši, mě by to zabilo. Pohodě. Já už mám toho peček dole. Tak a celý je campfire. Jo, jo, vím. Už tam letím. A můžem ti zabít nějakého raptora na druhé straně. Na raptory ne, jak to jsou hodný zvířata. Tak. Jo, je tady aj nějaký ten. Je tady aj nějaký dřevo, takže to zapálíme. Trošku se tady u toho ohřeju. No, pěkně to zmizlo, borci. Pěkně to zmizlo. Ještě potom to dole, že? Budeme muset pořešit. Ale to už nebudeme dělat v tomto díle, nebo respektive to už nebudeme dělat dneska. To už potom uděláme za kamerou, tady jde jenom o ten, tady jde jenom o ten, o tu jakoby hlavní bejsku. Takže určitě to tady potom celý začistíme, dočistíme. Tak. A jsem další ten oheň, to je taky hrůza a děs. Tak. Jedno maso to mě asi nevytrhne úplně, že? No, asi ne. Tak. Tak se peč, ty potvoro. Tak, dívejte, já to tady střihnu a my se s váma fakt už teďka potom rozloučíme na konci, kde už bude jenom takový jako rozloučení s tímhletím místem, kde už tady na vrchu nebude nic, dole tady ještě bude ten vodní kousek, ale tady na vrchu už to bude všechno.
Tak jo, takže mějte se zatím, čus. Tak, dámy a pánové, my jsme zpátky a tohle to je poslední stavba, která zbyla. A je to takový pietní místo. Josefe, chceš něco říct k tomu, co se tady bude hrálo všecko? Tak, teďka budou vzpomínky už jenom nový. A tady za náma můžete vidět krásný pohled nahoru. A poslední behemontka, takže já se vracím zpátky do pohledu. A nechť spadne poslední stěna, která bude rozbitá pachym, takže Dendy, můžeš jít. Takže tohle byla poslední poslední brána, která tady byla. Tohle to je všecko, víc už tady není, takže my se s tímhletím místem loučíme. A chápu, že pro kluky Dendyho, Josefa a ještě Anonyma to je takový trošičku, jak bych řekl, citově náročnější, nicméně věřím, že u nás jim bude dobře. A tímhletím pohledem tady do hor, na obelisk, na který kluci vlastně viděli z okna, já se s váma rozloučím, kluci se určitě rozloučí taky, takže mějte se, zatím, ahoj. Takže.